čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu máme opět další díl a dneska to budou reakční videa, který jsem natáčel. OK, zobrazíme si pár těch videí, co jsem natáčel, ale obrazit si ty, že bych je moc obrazoval a to dělám se na svůj telefon. Takže moc bych je tam nadaboval a dával bych je tam častěji do více videí a jakoby já se tady položím a dávat ho víc na YouTube, ale co mi psali za komentáře, uvidíte, co mi napsali, já nic říkat nebudu, uvidíte je potom, někde je prostě uvidíte, ale totiž já jsem se jakoby spletl v tom, že tady mám, jako já vám chci ukázat nějakou věc, která mě tady chrání před zlodějem, je to kousavá kytka, kterou jsem si koupil při ochránění. Vlastně je na našem stole, kdybych chtěla ukrášovat ten počítač, tak ona vlastně se natáhne a kousne ho. Nás ne, protože jsem jí jakoby ta kytka je vychovaná, ale na nějaký ty, co prostě tady budou dělat rány, tak se vyděší, zbudí a vlastně kousat. Jakoby ta kytka je docela dobrá, ale já jsem chtěl říct ještě, že moc bych jako ještě nedaboval dneska a můžeme se vrhnout k těm informacím. Takže informace byla ta, že komentáře mi psali docela sprostý a uvidíte ve videu, jak ty komentáře byly napsaný a můžete dát palec nahoru, pokud se vám tady ten komentář líbil, najdete ho dole v popisku videa, teda najdete ho dole v komentářích, klikněte se na všechny videa a dejte like nebo pozitivní komentář a čus!